domů, který tady je sousedem toho. Je hrozně hezký, že máte starosti do věcí. Víte, co si myslí naši sousedí? Že několik desítek zhoucích sportovců obtěžuje tisíc lidí, že někdy aspoň jsme vybojovali, že v 10 musí hasnout a končit. Ale předcházející pan starosta vůbec nebral na vědomí toho, že my jsme protestovali. Dokonce jsme se báli toho, co se stalo. Vy když přivezete dětičky, tak nám zaberete parkoviště. A my, aby jsme to stavěli, říkám na chodník. Přece je normální ve stavebním zákoně, když se něco buduje, tak se přitom samozřejmě musí budovat služby. Pro vás jsou služby jenom záchody, ale pro nás důležitá služba je parkoviště. Dokonce je tam cedule, na rohu se můžete podívat, že máte parkovat na tom placeným velkým parkovišti. Ale vy musíte stát, tady se stojí už sem, tam. No a co nám říkají naši sousedi, když tam velice hezky česky na sebe nadávají sportovci, to nejsou vaše děti, se to od nich teprve učí. A když jsou tady o tom sportovci, tak to je takový ten pohlslovní, když nazvám. A to všechno jsme chtěli řešit s předcházejícím panem starostou. Předcházející pan starosta byl tak slušný člověk, že nám má dopis ani neodpověděl. To též je, má tam, je tam teď tři nebo čtyři kurty na beach volejbal, přesto se měl stavět stán, ten stán měl být vysoký do třetího patra, to znamená, aby spodní sousedí, kteří tam mají okna, byli studáci. Naštěstí se už panu starostovi současnému povedlo, že tam ten stán zatím není, ale musíte si uvědomit, že vy hájíte barvu vašich dětiček a my to chudáci odnášíme, protože v tom baráku byli skutečně tisíc lidí. A na to bychom měli myslet. A na to parkování, který vy provádíte velice zajímavý. Tak já bych nejdříve reagoval krátce na vás. Ani vy jste ten areál nestavili. Ani jsme nerozhodovali, protože jste ten areál bude stále volen. Mě teď akorát před tím, kdy vy postavili teďka stolní tenis halu a mám tam stejný problém s parkováním, máte tady vy, takže já chápu určitě můj ten se taky nelíbí. Chápu i to, že 6 měsíců v roce, 3 měsíce na jaře a 3 měsíce na podzim, tady hrají ty basketbalky a že prostě do 10 hodin hrává, chápu to. Chápu. Jo, klidně jsme schopni nějakým způsobem, pokud dáte dohromady nějakou radu, se bavit o tom, že se tam ty doby tady na třeba jsme zkrátí, třeba z lidí hodně, jo, ale vždycky, když už tam ten areál je postavený a stojí, tak já si myslím, že je pořád, že se ještě využívá. Já jsem správce toho areálu a my nyní kolem mě ten areál naplnit, tak aby tam se sportoval. Já nestavil jsem ho, už jsem se v době, když už rok to tady prostě běžel a snažím se skutečně ten areál naplnit. To za sebe, to je na té reakce. Co se týká Jufriční město, tak tady bych rád řekl, že určitě jsme s panem Kurbánkem, s panem Lepšem jednali. Nicméně v době, kdy ten sport ještě nějakým způsobem se neodvolával, nevěděli jsme, co bude dál a nevěděli jsme, jaká bude vaše existence, co se nám vlastně bude do budoucna. Já jsem už na zastupitelstvu říkal, že bychom byli rozhodně rádi, abychom měli nějaké domácí hřiště. Nám se nejedná vůbec o bíče, nám se nejedná o tenisy, nám se nejedná o to, co je tam, nám se jedná o fotbalové hřiště, protože my historii nemáme, jsme tady 5 let, čili nemáme žádnou svoji hrací plochu a já myslím, že nic nebrání tomu, aby dneska Dukla a Ukrajinská úspěšně vodil prostě a je strašná spousta členů, řádově dohromady nějaký 350, když vezmu s oddíly dospělými i trenéry dohromady. A 350 to už je síla. Já si myslím, že 350 dětí, dospělých, 350 sportovců si zaslouží nějaké svoje hřiště. A proto si myslím, že by se mělo už teď nečekat na to, jak to dopadne s tím sportem, jak to dopadne se žalobou na o vyvězení, ale prostě už teď spolu jedna,
o tom, jaké podmínky tady Dukla na tom hřišti bude mít, jaké podmínky budou mít naše děti, jaké podmínky budou naše dospělí, naši sportovci. Jestli to bude naše hřiště, které budeme my užívat v základě nějaké nájemní smlouvy, a nebo tady budeme mít nějaké hrací časy, jestli to budeme prostě trénovat my a s náma taky konradice, když se to zaplatí, nebo nějaké jiné hodiny, když se to zaplatí, prostě o to se nám jedná. My chceme mít svoje domácí hřiště, chceme být někde doma, to je všecko. A chceme, aby se to potom jednalo už teď, i když není právně řečeno spousta věcí kolem toho. Já myslím, že v tom jednání vůbec nic nebrání a může být na stole klidně připravena nějaká smlouva o tom, že až se to posune do nějaké fáze, takže se to může klidně překlopit na nás. To je to.